Vážení kolegové, dobrý den. Na mě připadl jaksi velmi těžký úkol, totiž hovořit o didaktice informatiky v kontextu využití tabletů. Snad jen velmi obtížně si lze představit širší nebo hůře uchopitelné téma. Mohli bychom hovořit o tom, jak popisovat jednotlivé technické detaily tabletu, jakým způsobem pro tablety vyvíjet aplikace, jakým způsobem s nimi pracovat, nakládat, jak popisovat jednotlivé komunikační protokoly, možnosti propojení tabletu s ostatními zařízeními, jak řešit otázku bezpečnosti a řadu dalších témat, která jsou důležitá a velmi zajímavá, ale dovolil bych si vybrat jeden aspekt, který velmi úzce souvisí s tím, jak v současné době vlastně jako aktivně přemýšlíme o tom, jak by výuka informatiky na základních a středních školách měla vypadat, především z pohledu nějaké dlouhodobé perspektivy. A tady se rýsují jaksi dvě velmi významná témata, která dle mého soudu budou hrát stále důležitější roli. Tím prvním tématem je rozvoj informatického myšlení, schopnosti studentů algoritmizovat svět, popisovat ho pomocí modelů, ty modely nějakým způsobem matematizovat a nějakým způsobem počítače zpracovat. To je první velké téma a to si myslím, že mnohem lépe a mnohem více lze vnímat a chápat v kontextu klasických počítačů, prostě věci se tam dělají zřejmě většinou pohodlněji a lépe. A druhé téma, které si myslím, že je jaksi mimořádně důležité, tak je pobyt člověka v sociálních sítích, na internetu, to znamená nějaká reflexe informační společnosti a schopnosti práce s informacemi. Ukazuje se totiž, že jedním z největších problémů, se kterými se můžeme setkat, tak třeba fenomén digitální propasti, informační nebo digitální chudoby a řada dalších, které souvisí s tím, že lidé nejsou schopni zpracovávat informace, nacházet je, nějakým způsobem je ukládat, analyzovat, označovat, sdílet s ostatními. Ukazuje se, že mezi nejdůležitější kompetence, které budeme muset u našich žáků v hodinách informatiky rozvíjet, tak bezesporu budou patřit prezentační dovednosti. Totiž to, jak když mám nějaký soubor dat, tak jakým způsobem ho mohu zpřístupnit, sdílet s ostatními. Jakým způsobem nastavit dobrou kooperativní nebo kolaborativní strategii. Jakým způsobem ta data ukládat, jakým způsobem si zaznamenávat to zajímavé, co jsem někde na internetu našel, objevil, jakým způsobem pracovat s nápady, s daty a s řadou dalších věcí, které se vyskytují všude kolem nás. A v tomto kontextu se někdy hovoří o osobním datovém managementu. To znamená, že najednou máme celou kompetenční oblast s teorií, metodologií, jak vlastně všechny informace, které se nás týkají, nějakým způsobem zachytávat, zpracovávat a určitým způsobem s nimi takto pracovat. A jde o jednu z velmi důležitých věcí ve chvíli, kdy hovoříme o existenci informačního zahlcení, přetížení, technostresu. To znamená, že jde o jakési kompetenční vybavení, které umožní našim studentům efektivní fungování v informační společnosti. A to nejenom z hlediska nějakého ekonomického profitu, ale také sociálního, psychologického, vědeckého a dalšího. No a právě s otázkou zpracování informací velmi úzce souvisí téma digitálního informačního kurátorství, což je problematika jaksi velmi aktuální, velmi intenzivně diskutovaná a to je právě to téma, kterému já bych se teďka chtěl asi věnovat co možná nejvíce, protože si myslím, že jde o téma zajímavé a to jak pro učitele, který se může stát kurátorem nějakých digitálních sbírek a ty sbírky určitým způsobem zpřístupňovat studentům, tak také pro jednotlivé studenty, protože jak ukazuje třeba Whitakerův model, tak každý člověk by se vlastně měl stát jakýmsi digitálním kurátorem. Celé to digitální kurátorství je vlastně jedním z témat, které by vlastně moderní rámcové vzdělávací programy měly podporovat a rozvíjet. A vlastně můžeme identifikovat tři takové základní
základní stavební kameny, na kterých celý ten projekt stojí. Tím prvním je získávání informací, to znamená, jakým způsobem se vlastně můžeme k informacím dostat. Tablet nám umožňuje zásadním způsobem změnit celé naše informační chování. Ve chvíli, kdy diskutujeme s přáteli v hospodě nebo restauraci o tom, co je pravda nebo co není pravda, jestli hroch váží 4 nebo 6 tun, tak máme najednou možnost si vytáhnout zařízení a tu informaci okamžitě ověřit. Ve chvíli, kdy se nás studenti nebo žáci vhodně na něco zeptají a my to nevíme, jsme schopni tady ty informace okamžitě dohledat a dodat. To znamená, že první sada kompetencí, které by s tímto tématem měly souviset, je schopnost nějakého efektivního vyhledávání. To znamená, jinak efektivního vyhledávání v klasickém internetu, to znamená naučit žáky sami sebe efektivně používat Google, Archiv a podobné nástroje, to znamená klasické vyhledávání. A to druhé téma, které na to velmi těsně navazuje, tak souvisí s tím, že bychom se měli naučit stále více vyhledávat v nějakých lidských zdrojích, respektive naučit se sledovat zajímavé osobnosti, lidi, kteří k tématu jsou schopni něco zajímavého říct, přináší do něj novinky, nové pohledy, zajímavosti, vytvářejí kontext, který nějakým způsobem může být pro nás zajímavý a příjemný. Tohle se může uskutečňovat například tím, že si vytváříme databázy lidí, které budeme sledovat na Twitteru, může se to realizovat tím, že si na ResearchGate vytvoříme nějaký profil a tam vytváříme nebo pracujeme s nějakou výzkumnou skupinou, ale může to být i na úrovni toho, že třeba pomocí technologie RSS si vytvoříme seznam nějakých zdrojů, odkazů na zajímavé osobnosti, ze kterých potom určitým způsobem systematicky čerpáme. To znamená, že lidé se v tomhle kontextu stávají jakýmsi prvkem, sociálním kapitálem, se kterým jsme schopni nějakým způsobem efektivně pracovat a nějakým způsobem s ním manipulovat. To znamená, že tady ty dva zdroje, ty klasické a ty personální, vlastně stojí na úrovni toho prvního kroku digitálního informačního kurátorství. Tím druhým krokem, se kterým se vlastně setkáváme, tak je uchovávání tady těch informací. My ve chvíli, kdy se pohybujeme v kyberprostředí, tak narážíme na celou řadu zajímavých zdrojů, článků, myšlenek a i nás samotné vlastně neustále napadají nějaké nové nápady, témata. Řada lidí, jaksi publikačně aktivních, to znamená, že chodí po městě, po třídě nebo kdykoliv je, napadne nějaké téma, o kterém by mohli něco napsat, říci a v tu chvíli se nám hodí mít k dispozici nějaké nástroje, které umožňují všechny tady ty informace určitým způsobem uchovávat a třídit. To znamená, že my hledáme nástroje, které by nám umožnily provádět vlastně základní ukládání tady těch struktur a určitým způsobem je vhodně třídit, analyzovat, pracovat s nimi. Klasickým příkladem takového nástroje může být Scoopit nebo Evernote, to znamená, že to jsou nástroje, do kterých velmi snadno nahráme nějaký obsah, můžeme ho doplnit nějakými tagy, klíčovými slovy, názvem, doplnit ho poznámkami, řadou dalších informací a potom si tady ty informace nějakým způsobem strukturovat, třídit a ukládat. Potom v tom dalším kroku samozřejmě můžeme tady v těch informacích vyhledávat, nějakým způsobem je zpracovávat, analyzovat. Velmi snadno se k ním můžeme vracet. To znamená, že takový ten fenomén postupného zapomínání toho, že člověk má někde v prohlížeči stovky nesetřízených, nepopsaných záložek, tak my jsme schopni pomocí tady těch moderních nástrojů velmi snadno a velmi dobře překlenout. A právě tady ta schopnost pracovat s nějakou osobní znalostní databází se zdá, že bude jednou z těch důležitých kompetencí, kterými by naši studenti měli být vybaveni a které i my jako učitelé vlastně neustále potřebujeme si rozvíjet, prohlubovat a zpracovávat. Tím třetím krokem, se kterým se můžeme setkat, tak je nějaké zpřístupnění tady té znalostní databáze třetím osobám. To znamená, že my na jedné straně máme vyhledané informace, máme určitým způsobem setřízené, seřazené, opoznámkované, máme je uloženy v nějaké bázi znalostní, která nám dává samotný smysl,
A teď hledáme cesty, jak tady ty informace zpřístupnit dalším osobám. No a podle toho, jaká je ta cílová skupina, jakým způsobem chceme, aby s těmi informacemi pracovala, tak takové musíme volit potom přiměřené prostředky. To znamená, že zcela jinou cestu budeme volit ve chvíli, kdy chceme třeba ze studenty sdílet jenom nějaký prostý seznam odkazů, pak se vystačíme se statickou webovou stránkou. Zcela jiný přístup budeme volit ve chvíli, kdy máme nějakou základní sumu informací a chceme, aby studenti byli ti, kdo k ním aktivně budou připojovat nějaké komentáře, budou tady tu znalostní bázi rozšiřovat a zpracovávat ji. To znamená, že v takovém modelu typicky využijeme třeba nějakou wiki nebo něco takového. A ještě úplně jinou kategorií budou nástroje pro digitální kurátorství, které mají třeba ty naše sbírky zpřístupňovat ostatním učitelům, kolegům, nebo zajišťovat určitou multimedialitu a interaktivitu. To znamená, že my v různých situacích, v různých modelech hledáme různé prezenční nástroje, které by nám tohle umožnili určitým efektivním způsobem využívat. Tady je potřeba zmínit vlastně dvě věci. Tou první je, že struktura, která dává smysl nám, nemusí dávat smysl té cílové skupině. To znamená, že my ve chvíli, kdy přemýšlíme nad tím, jak tady ta zpřístupnit, tak bychom měli velmi dobře znát tu naši cílovou skupinu. A to je vlastně jedna z věcí, které bychom měli učit i naše studenty. Vlastně prezentace informací není nikdy ničím univerzálním. Neexistuje žádná univerzálně dobrá prezentace. To, co existuje a to, co funguje velmi dobře, je empatický prezentující. Prezentující, který je schopný poznat tu svou cílovou skupinu, přizpůsobit jí jazyk, přizpůsobit jí výtvarné, audiovizuální a další prostředky. A v tu chvíli je pro tu cílovou skupinu celá ta prezentace, celý ten balíček, který se snažíme nějakým způsobem zveřejnit, tak nějakým způsobem stravitelný a funkční. A druhou věcí, se kterou musíme pracovat, tak je to, že každá ta cílová skupina má nějaké specifické potřeby, požadavky. Zcela jinak musíme pracovat ve chvíli, očekáváme, že v té naší cílové skupině budou třeba osoby, které mají nějaký zdravotní handicap a potřebují, aby ty materiály byly dobře strojově zpracovatelné a strojově čitelné. Zcela jinak musíme pracovat ve chvíli, kdy očekáváme, že naši studenti budou pracovat s těmi daty právě na tabletech. Ukazuje se, že jedno z velkých témat je něco, co se označuje jako prostojové učení. To znamená, student stojí na zastávce, čeká na autobus, na vlak a teď má těch svých 30 vteřin, 2 minuty, kdy je ochotný se něco učit, něco načítat, s něčím pracovat a v tu chvíli může třeba učitel jako kurátor velmi dobře nabízet nějaké učební materiály, které si ten student sám na tabletu velmi rychle zpřístupní, které mu umožní právě tady ty prostorové chvíle určitým způsobem zaplnit a využít. Dovoluji si tvrdit, že digitální informační kurátorství je velmi zajímavý fenomén a to, jak v kontextu toho, jak učitel informatiky může, nebo jakékoliv jiného předmětu, může zpřístupňovat zajímavé materiály žákům a studentům. A tady v kontextu informatiky je jak se ta role ještě mnohem důležitější o to, že vlastně neexistuje žádná rozumná kvalitní učebnice, podle které bychom mohli postupovat. To znamená, že tady ty naše sbírky se typicky stávají základním učebním materiálem a tak také na úrovni rozvoje studentských kompetencí. To znamená, že studenti sami by se měli naučit tady ty věci využívat, pracovat s nimi a ukazuje se, že budou hrát stále důležitější roli ve světě, do kterého je škola připravuje.